Liana Janáčková je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Paní Liana Janáčková, inženýr, architekt, ano. Jak dodal, je bývalou senátorkou, ano. Také zastupitelkou, ano. V Moravskoslezském kraji a dlouholetou starostkou obvodu Mariánské hory Hulváky. Mariánské hory a Hulváky, ano. Vůbec jsem nevěděl, že Hulváky, že něco takového existuje. No ale pojďme říct, paní Janáčková, že vy jste bývalou členkou ODS. Určitě teď, aspoň podle vašeho Facebooku, sledujete to dění. Ano. Co říkáte na ODSku, kam došla od vašich dob? Tak já jsem prakticky v Ostravě byla mezi prvními zakladateli ostravské ODSky. A skončila jsem v roce 2004, protože už tam tehdy začaly nějaké takové rozbroje a já mám dost prořízlou pusu, některé věci se mi nelíbily. No a tak jsem říkala věci, co jsem asi neměla říkat, no a upadla jsem v nemilost. Takže ve 2004 jsem odešla z ODSky. No a když se dnes díváte na ODSku, protože ODS má po několika letech premiéra, tak jak to hodnotíte? Já vím z vašeho Facebooku, že vy tu a tam kritizujete, takže jak to prosím teď aktuálně vidíte? To není ODSka teďka, to je nějaká pastrana, která kdysi založena panem prezidentem Klausem, byla pravicová, měla smysl, poděbratské artikuly, že všichni si ještě vzpomínáme. No a teď je to všecko roztrhané, rozbité. Vůbec samozřejmě ten program pravicový není a to, co teďka předvádí současná vláda, to je k pláči, k vzteku. Asi co tak. Vás tak nejvíc z toho vytáčí? Protože když jsem se díval na váš Facebook, tak je tam řada věcí. Tak od čeho to vezmeme? Třeba to spojení s těmi dalšími stranami? No to úplně, to byl samozřejmě takový volební podvod na lidi, že se dali dohromady spolu. S prakticky nevolitelnými stranama, lidovci ani topka. Kdyby kandidovali sami, tak se tam samozřejmě nedostanou. No a když kandidovali teda spolu, tak je to jejich obrovský triumf samozřejmě. Mají 108, včetně Pirstanu. Pirstan taky je strana, kterou nevidím důvod volit. Trošičku se mi to všechno tam tříbí, protože já jako starostka od roku 90 jsem byla vždycky hrdá na to, že jsem starostka. Protože to je skupina lidí, kteří se starají o své občany, kteří mají ve vínku jakousi službu danou. A toto, co se teďka vyvinulo ze STANu, kde jsou teda starostové a nezávislí, tak to tak není. My jsme tehdy po 90. roce. A teďka to řeknu možná, že staročesky používali to hlavně komunisti, že budovali. A my jsme tehdy budovali po 89. roce ty naše dědiny, ty naše městečka. Snažili jsme se těm lidem dávat co nejvíc. Teďka to tak není. Teďka si každý, i z těch starostů mnohdy, si každý snaží urvat jenom to svoje křeslo, ty svoje prebendy. A bohužel se to odráží ve vedení státu. Vláda je taková, jaká je. Nelíbí se mi to. Možná, že už třeba s věkem to vidím trošičku jinak než dřív. Každopádně ty začátky byly krásné. Krásné. Vybudovala jsem radnici, spravili jsme náš městský obvod, že se stal jedním z nejhezčích městských obvodů v Ostravě. A bavilo mě to a věnovala jsem tomu celý svůj život prakticky 32 let, z toho 28 let jsem byla starostkou. A teď se mi zdá, že to všechno šlo nějak do kytek. No, teď jsme zamíchali dvě věci, tedy tu komunální a tu celostátní politiku. Ještě bych s dovolením zůstal u těch celostátních problémů. Máte Petru Fialovi jako bývalá členka ODS za zlé vyloženě některé kroky? Nebo snad najdeme něco, za co byste ho třeba pochválila? To bych musela dlouho přemýšlet. Tak za teďka předsedáme Evropě třeba, že? Předsedáme Evropě a tomu říkáme úspěch a teda ne. Já nevím. Víc se říká, že vlastně naše vedení je jedním z nejhorších předsednictví,
které Evropě vládly, tak já ani nevím, za co bych ho měla chválit. Možná, že měli pěkné deštníky, když teda přišli. Možná to teď trošku vytrhnu z kontextu, ale ta věta se na vašem Facebooku objevila: obdivuji pana Orbána. Mm-hmm. Za co obdivujete? No, za to už mě tesali v debatě na Nově paní redaktorka Divišová, tam mi dala co proto, že jako proč bych měla obdivovat Orbána. Já si myslím, že to je člověk, který samozřejmě všude jsou problémy, ale že on je člověk, který se zastane svých lidí, který se zastane svého národa. A to mi tady strašně chybí. My se zastaveme všech jiných než našich lidí. Takže asi no, toto. Paní Janáčko, a čím to je? To musí mít někde prapůvod. Proč je Orbán oblíbený u mě? Ne. A možná, že u lidí jiných? No. Proč je to tak, že, a to si myslí řada občanů, to není jenom váš názor, ano, že se zastáváme spoustu jiných, ale ty české občany nebo ta naše vláda nechává v mnoha věcech na holičkách, podívejme se na ceny. Teď například nejenom energie, ale základních potravin. Přesně tak. A tak to má někde prapůvod. Takže se ptám ženy, která seděla v Senátu, řadu let řídila tady městskou část v Moravskoslezském kraji, tak jestli vy to víte třeba, kde to je? Já tuším, to je úkol, který dostala naše vláda, dostal pan premiér, zřejmě asi říká se, že od Německa, že jim jako hodně vychází vstříc z Evropské unii. Možná, že to je i jeho nějaké vystupování, které takovým způsobem dopadlo, že se nestará o český lid, přestože to deklaruje. Takže je to člověk, kterému já nevěřím. A kde to má původ? No, nevím, asi všecko o penězích, ne? Nebo ne? Já si myslím, že jo. Nechce se mi tomu věřit, byť to často slyším, že všechno je o penězích, ale řekl bych, a že... A o moci ještě. A o moci. Ano, no tak někteří... Moc chutná. Ano, spisovatelé ještě říkají, ano, nebo konkrétně jeden, že ještě ano, v tom hrají roli mindráky. A to je taky možná jedna z příčin, ano. No a na to se ptám, nemá ta naše země prostě posledních 100 let věčný nějaký mindrák? 100 let, nevím, jestli 100 let, anebo tak markantně to vystupuje na povrch až teďka v posledních letech. No tak počkejte, za komunistu. No historicky určitě jsme vždycky byli takoví, kteří byli uskřipnutí a nemoc bojovali, jo, ale... Tak tomu neříkejme mindrák, říkejme tomu obyčejný lidský strach, že když se k někomu nepřivineme na jeho hruď, ano, tak je cosi špatně. Ano. Ztráta suverenity, ale na druhou stranu. Jasně, ale tak se ptám zkušené ženy, co si o to myslí. No je to špatně samozřejmě. Jako, jsme maličký národ, ale zase, abychom měli tu odvahu a někomu vypovídali válku a tak, tak jako to si myslím, že na to nemáme. A správně říkáte, že jsme vždycky potřebovali se k někomu přimknout. Jednou jsme se přimykávali k Sovětskému svazu, teď se přimykáváme samozřejmě k Západu, k Americe. Já si myslím, že je to kolísání od mantinelu k mantinelu, že bychom si měli odpustit, vzít si do hlavy selský rozum a chovat se podle toho. Já chápu, že někteří budou argumentovat obchodními vztahy, politickými vztahy, globalizaci a vším možným, ale přesto pořád si myslím, že ten selský rozum, kdyby měla vláda, tak to nemuselo takovým způsobem dopadnout a já se obávám, že se řítíme do obrovských problémů, které já nevím, jestli se oni uvědomují nebo si to uvědomují a o to je to horší. Co to přesně znamená vámi viděno ty obří problémy? Tak jednak samozřejmě obrovská inflace, nespokojenost lidí, zavírání průmyslu, snižování možnosti se uživit v zemědělství. Prostě to jsou všechno fakta, která si myslím, že se podepíšou na tom, že tady bude jedno velký třesk, který dopadne pro Českou republiku velmi špatně. Znovu připomenu, že jste zkušenou zastupitelkou v Moravskoslezském kraji, starostkou řadu let a senátorkou. A teď se z tohoto titulu
očekávám kvalifikovanou odpověď. No. Souhlasíte, paní Janáčková, s tím, že nám chybí elity, státníci, že úroveň těch lidí, kteří naší zemi vedou, nechci to říkat zlé, hledám nějaká slova, není už tak personální vyprahlost. Není už tak výživná, jako nejsou osobnosti, ne, máte pravdu. Máte pravdu a proto je i ta vláda spolkem poloodborníku, nebo možná, že vůbec neodborníku. Teďka, jak se budou obklopovat politickými náměstky místo odbornými náměstky, tak to bude taky jako dobré, krásné. A vyhodíme další a další peníze na politické náměstky. Ono je strašně fajn mít 108, ale zneužívat ji. Mm-hmm. Víte, když si to promítneme třeba na ten jeden z nejdůležitějších resortů, a to jsou finance, dá se srovnat osobnost jistého pana Stanjury s osobností Václava Klause? Ježiš, to... Vy víte, jak odpověď třeba že mě, nevím, takže... Myslíte, že bych řekla, že Stanjura je top? Můžete říct ne. Že ne. Na tom ministerstvu ve skutečnosti je to jedno, kdo tam si... Já si nemyslím, že to je jedno. Já si myslím, že ta hlava by měla vědět jasné cíle, pomocí odborníků směřovat někam tu celou vizi, vlastně, kam by Česká republika měla jít. Jestli nadále zadlužovat, nebo zvedat daně, nebo něco to... Já nejsem ekonom, takže já jsem, si myslím, že by opravdu se na to měli zaměřit odborníci, udělat si analýzy a říct nějaký směr, který by vyhovoval České republice, aby se z těch očekávaných průšvihů nějakým způsobem, aspoň nemoc bolestným, dostala ven. Znamená to, že nemáme osobnosti, a znovu se ptám, čím to je? Není to náhodou tím, že řada lidí, kteří chtěli vstoupit do politiky, nebo by bývali vstoupili, si říkají, no já jsem za prvé jednou nohou v kriminálu, za druhé, kde jaký trouba se o mě může otřít. Dneska, když si napíšete na transparent předseda vlády je vůl a postavíte se na Václavské náměstí, tak vás ještě bude hlídat policie, aby se vám nic nestalo. Mám ten pocit, že je všechno povoleno, že to může být ten důvod, proč ti lidé kvalitní nechtějí do politiky. No já si nemyslím, že by tam toho člověka hlídala policie, já si myslím, že by ho policie odvedla. Protože... Dobře, tak zkusím jiný nápis. No. Rudá Marie, bývalá ministryně spravedlnosti, paní Benešová, o té tam bylo takových nápisů několik, o Babišovi ani nemluvě. Ano. Tak tyto policie hlídá určitě ne. Nevím, jestli hlídá policie. Tak taková ta pořádková služba. Pořádková služba, no, tak ano, měl by tady být pořádek. A teďka vznikla nějaká sekce pod ministerstvem vnitra, která ty protiteroristické akce hlídá, že? Takže jsem... Kryt. Ale to nejsou teroristické, to jsou, víte, oni hlídají antisystémové jedince, což ano. Bychom teoreticky mohli být my dva. Ano, já se k tomu hrdě hlásím. Hlásíte se hrdě. Ono totiž ještě, já mám takový terminus technicus jeden, syndrom zavřených dveří. No, v dnešní době samozřejmě můžeme mluvit otevřeně za zavřenými dveřmi. Co to říkám teďka ve studiu tady, tak to si dovoluju moc, že jo. Ale je to tak, prostě rodiny radši sedí doma, nebo když se vykládají v rodině, tak hlavně dětskám neříkají to ve škole. Je to horší než za Komančů. Horší. Ta svoboda slova prostě není. A demokracie, to je prázdný pojem. Takže syndrom zavřených dveří. Co máte, paní inženýrko, proti manželství pro všechny? Já jsem, když jsem byla v Senátu, tak jsem zpravodajovala zákon o registrovaném partnerství, k čemuž jsem teda já dávala zelenou. A myslím si, že tak je to dobře, ale co se týče manželství, to si opravdu myslím, že je svazek dvou pohlaví různých, kteří založí rodinu. Ani bych ještě nebyla tak netolerantní, kdybych samozřejmě teďka nezažila ten atak Pirátů, tu kampaň vlastně za
manželství pro všechny, takže to mě jaksi utvrdilo ještě, že opravdu ne. Mm-hmm. Je to slůvko, to manželství, tak strašně důležité, je tak magické, je tak významné? Ale tak homosexuálové samozřejmě mají to svoje registrované partnerství a prostě manželství je opravdu svazek dvou lidí opačného pohlaví pro mě. Dobře, ale... Možná, že byť nejsem věřící, tak ta křesťanská historie u nás tomuhle z tomu samozřejmě nasvědčuje. Dobře, ale já mám pocit, že celý ten spor se vede o to slovo. O je to slovo manželství. Je to možné, že kdyby někdo vymyslel něco chytřejšího nebo jiného... Třeba vrtklička. No, ne. Souručenství, já nevím, něco jako... Sou by mohlo být. Klidně. No ale proč všichni obhajují to slovo manželství? Ono, na to se ptám, nevím. To je tak posvátné? Pro mnohé to asi opravdu znamená poslední zbytky jakéhosi toho pojmu, že to manželství je to správné. Víte, i s ohledem na to, že tolik lidí žije... Se rozvádí, jsou samostatně, jsou single. Psí knížka. Psí knížka. Víte, co je psí knížka? Jo, já mám taky doma psí knížku. Kromě psů ještě mám taky takovou psí knížku. Že se žije takzvaně na psí knížku. Samozřejmě. Takže vám také vadí to slovo manželství, jinak by vám to bylo celkem jedno? Není mi to jedno. To slovo je důležité, ale spíš ten obsah. Tam by to mělo být takhle, jak jsem říkala. No a... Aniž to slovo bude manželství nebo ne. A máte vážnou obavu i z toho, kdyby to prošlo, kdyby bylo manželství pro všechny, co bude dalším krokem? Že bychom se tady za pár let mohli takto bavit a říkat, dobře, prošlo manželství pro všechny a teď je návrh Pirátů, že manželství jsou maximálně tři lidé. Tak z toho je třeba obavu, že to není konec? No, to už potom se svět úplně, jak se to říká, v něco obrátí. No, tak to už se stalo dávno. No, stalo dávno, ale ještě ta skutečnost jako taková není. To ještě pořád jsou hrozby do budoucna a ještě pořád si myslím, že ten nějaký zdravý rozum mezi lidmi je. Ale až se to bude odsouhlasovat ve sněmovně tou 108, tak to už potěžko ještě. Vaše zkušenost, řekl bych v uvozovkách staré harcovnice. Aha, ano. To staré myšleno v tom profesním, protože jste... Já to beru. No. I věkově. Navíc se dívám, že jste stejný ročník jako mistr Nohavica. Ano, a mistr Nohavica bydlí v Mariánských horách. Takže je to můj občan. Váš občan. Máš ještě navíc. Máš občan, který mě volil. Jo. No ano, tak. Jsme stejný ročník. No a já budu mít teda za týden budu mít taky ty svoje narozeninky. Tak já říkám ano, 17. Ano. prosince. A já se teď ptám, staré harcovnice v úvozovkách, ženy v politice, je důležité, aby v politice byly ženy, aby na ně byly kvóty? A co říkáte? Počkejte. Já vás poslouchám. A co říkáte na ty aktuálně, řekněme, známé, nechci říkat slavné nebo populární ženy v politice, myslím paní Němcovou, paní Pekarovou, paní Richtrovou a ty ženy v politice, které my tak důvěrně známe. Tetuše, Danuše, ale ta ještě to se mi strašně líbí, Tetuše, Danuše, ano. A ona se mi líbí, jak vlastně v těch 10 nevstoupila do KSČ, to byl výborný tah. Ano. Takže a říká se, že vyjede z kampaní, že tak. Nepracovala pro gestapo. To už je taky šupa. Já jsem vždycky byla pro, protože jak jsem dělala tu starostku, tak v roce 91 už mi napadlo, že by nebylo špatné udělat setkání starostek. Já jsem 21 roku dělala setkání starostek České republiky. Ne z důvodu feministických, ale z toho důvodu, že jak jsem ta děvčata poznávala, tak jsem zjistila, že oni pracují jinak než muži starostové. Jednak jsou daleko progresivnější, rychlejší, mají větší humor, neokecávají věci tak, jak chlapy. Opravdu, budete se divit. A na těch setkáních jsme prostě vždycky strašnou spoustu věcí probrali. I jsme jako pokecali u vínečka, tak bylo to hrozně fajn. A já jsem prosazovala opravdu to, aby těch žen bylo v politice víc, protože oni to tak jako trošičku zlíčťují tady tu společnost. No, jednou jsem byla dokonce pozvána na nějakou konferenci žen v Dublinu
A tam začali něco, že jako kvóty a tak, no a tam 400 žen v sále, jsem se teda přihlásila a říkala jsem, ale pak se může stát, když budou kvóty, že hloupá žena přeskočí chytrého muže a to místo prostě bude obsazené blbě. No tak moc mých tam netleskalo, protože to bylo jako monotematicky zaměřené, ta konference žen v politice, no ale potom jako o přestavce přišli, říkali, víš, máš pravdu. Takže ono to jsou všechno takové jako jenom mimikry. No ale teď, když se podívám na současnou situaci, tak mě mrzí, že některé ženy v té politice jsou. A dokonce bych je tam ani nechtěla. A bavili jste se dobře o Pekarové, já ještě rozšířím, paní ministryně obrany, to je taky jako perlička. Paní Němcová, jak jsem ji znala z dříve, ještě z ODSky, jsem ji zdala normálně jako teďka, to je paní, která je nevraživá, zlá, přestřeluje, už to dokonce i to říkal i Zahradil, že už jako to fakt přestřelila v souvislosti s kolapsem paní Hamplové v Senátu. Kdyby vy jste někam se do nějaké pozice senátorky, zastupitelky, starostky dostala pomocí kvót na ženy, přijala byste tu funkci? No, nikdy. Nikdy. Prezidentská volba, vyberete si z těch 9 kandidátů? Ne. A co budete dělat? Co budu dělat? Musíme tady žít? Chceme tady žít, musíme mít nějakou reprezentační osobnost na Hradě. Po tom období teďka 10 letem strašně vzpomínám samozřejmě na pana prezidenta Klause, protože on je pro mě jediná osobnost, která na ten Hrad patřila. A možná, že by patřila i teď ještě, ale vím, že by to bylo složité, protože má hodně samozřejmě příznivců, ale má více oponentů. Takže upřímně řečeno, Xavere, nedokážu si vybrat teďka. Musím hodně dlouho přemýšlet. Moje občanská povinnost nebo právo mi velí, abych volit šla. Ale když se krásně není z čeho vybrat, tak nevím. Takže půjdete cestou nejmenšího zla? Nejmenšího zla a dva i balginy před volbou. No, možná, že bych si možná trošku zahulila, když to nedělám. Dobře. To nebylo špatné. Ne, opravdu, zvláště ti tři kandidáti, kteří jsou doporučováni spolu, tak jako si myslím, že vůbec nemá smysl o tom diskutovat. Stejně tak jako bývalý premiér taky mě neláká, aby byl na Hradě. Děkuji, že jste přišla, těším se na příště, naschledanou. Já taky, Xavere, moc krát děkuji. Mějte se hezky, naschledanou. Naším hostem, možná naší hostkou, to se teď říká. Aha. V některých lepších médiích. To možná, že je hosteska někdy. Ale já zůstanu u toho, že naším hostem byla Liana Janáčková.